Pamatujete si, jak nás jako děti učili, aby jsme nejedli ty stříbrné kuličky z rozbitého teploměru? Tak ty stříbrné kuličky, to je rtuť a to je jedovatá, to všichni samozřejmě víme. Rtuť ale není jen ve starých teploměrech. Rtuť vypouští například tepelné elektrárny, chlorové chemičky, anebo se používá při těžbě zlata. Podíleli jsme se na mezinárodním výzkumu, který zkoumal, jaký má znečištění rtutí dopad na IQ lidí. A tento výzkum také vyčíslil, kolik nás pokles IQ může stát peněz. To je částka, co? Byl to vůbec první výzkum tohoto druhu na světě a jeho výsledky vyšly v prestižním vědeckém časopise Journal of Environmental Management. Netýká se to ale jen zemí, kde jsou zastaralé a nebezpečné průmyslové provozy. Rtuť z tepelných elektráren se dostává do oceánu, kde kontaminuje ryby. To je samozřejmě nebezpečné i pro lidi. Globální rtuťovou krizi se snaží řešit Minamatská úmluva. I když je příslibem, nepřináší jistotu. A proto ji budeme hlídat. Tak nás sledujte. A držte nám palce.